Rojový ples v Šardicích zahájil vtipným slovem moderátor z šardické chasy a parket se okamžitě zaplnil tanečníky a tanečnicemi v nádherných krojích. Krojovaní vytvořili celkem 6 tančících koleček z šardické chasy, chasy z Vracova a potěšeni byli i ze 2 koleček ženáčů. Česká nebo moravská beseda je již tradičním zahájením všech krojových plesů. Jaká akce se dnes tady koná a co je jejím programem? Takže dnes tady v obecní hale pořádáme tradiční krojový ples. Jaký je program dnešního plesu? Tak vlastně zahájili jsme přetančením české besedy a bude následovat vlastně beseda u cimbálu, potom následné jako pokračování při dechové hudbě. Slyšeli jsme, že jste vlastně celou besedu nacvičovala. Jak dlouho to trvalo a jak to bylo náročné? Tak nacvičovali jsme už od asi zhruba listopadu, protože tradičně by byl krojový ples v únoru, ale kvůli prostě situaci, která tady byla, tak se to stále posunovalo, takže jsme nacvičovali asi zhruba půl roku. Je dnešní ples něčím výjimečný, je třeba menší účast, sledujete to takto? Tak myslím si, že oproti předchozím letům určitě účast menší, protože kvůli situaci vlastně ty chasy se nescházely, nenacvičovaly, takže těch přestolních chas nemáme tolik jako dřív. Jak náročná je organizace takového plesu? Tak určitě je to náročné, jak už od toho nacvičování besedy, tak zhánění tombolí, zajištění muziky, zajištění volenky a prostě dalších organizačních věcí. Kdo vám všechno pomáhá? Tak zajišťujeme si to celé sami. Zapojuje se i obec nějakým způsobem, třeba finanční podporou? Určitě obec nám přispívá sponzorským darem, ale jinak jako je to akce folklorního sdružení, takže je to vlastně naše akce. Jak se zapojuje chasa do příprav plesu a co je jejich povinností v průběhu celého roku? Na to jsme se zeptali šardických stárků a stárek. Jak se chasa zapojuje do přípravy plesu? Tak do přípravy plesu se aktivně zapojeme hlavně tím, že nacvičujeme besedu, kterou nacvičujeme zhruba od začátku Vánoc, vánočních svátků a vlastně nacvičujeme až doteď. Letos je to delší, protože se to ples posouval a vlastně zaháníme tombolu. Sponzoři jsou stálí a často se někdy i mění a někdy i donášíme vlastní dary jakože z rodiny. Jaký je úkol stárku po celý rok? Úkol stárku vlastně začíná to hodama, vlastně kdy musíme najít vlastně hlavně lidi, pozvat všechny lidi a pak vlastně následuje řezání máje, škrábání máje. Vlastně po hodech většinou bývají nějaké ty plesy, dalo by se tak říct, bývají plesy a vlastně celkově hody se ukončují katrínskou zábavou. Jak se zapojují rodiny? Tak rodiny určitě pomáhají finančně a taky s přípravama, co se týče ozdob a jídla a tak. Šardický kroj je opravdu nádherný. Každý kroj je velmi náročný nejen na šití a vyšívání, ale také na oblékání a nošení. Proces hánění takového kroje je velmi náročný a jak je možné se k němu dostat? Někteří si kroje kupují, ale hlavně se to dědí, hlavně z generace na generaci. Mně se o kroje stará babička už od malička a některé věci mám samozřejmě po ní a protože jsem mladší, tak mám nové věci a stará se babička. Mohu se zeptat, kolik váží takové šaty? Hodně nevím, tak 10 kilo asi určitě. Tradice babiček a dědečků je to, co tu bylo, je a bude. Lidové kroje a udržování tradic jsou mezi mládeží čím dál populárnější. Přejeme všem krojovaným hodně nadšených nástupců, ale také děkujeme těm, kteří se dlouhá léta o tradici krojů starali, aby je mohli předat svým synům, dcerám, vnukům a vnučkám.